Good morning, everyone. Dobré ráno vám všem. How are you? Jak se dnes cítíte? I hope you're well. I hope you had a good sleep. Věřím, že jste měli dobrý posilující spánek. And I'm happy that we can start a new day with the Word of God. A jsem rád, že můžeme začít nový den s Božím slovem. But before studying, let us have a word of prayer. Ale dříve, než budeme studovat, chceme se sklonit na modlitbu. Heavenly Father. Nebeský Otče. We want to thank you for your grace. Chceme ti poděkovat za tvou milost. We thank you for this new day. Děkujeme ti za tento nový den. We thank you because at the final at the end of the week we can finish with your word. Děkujeme ti, že právě ten konec týdne můžeme zakončit s tvým slovem. I pray for your presence. Prosíme za o tvou přítomnost. And open our hearts and minds to see who really are you. Otevři prosíme naše mysli, naše srdce, abychom viděli, kdo ty skutečně jsi. In the name of Jesus we pray. Ve jménu Ježíše Krista se modlíme. Amen. Amen. So, in this morning we are going to see the second part of the series Into the Wilderness. Tak dnes ráno uvidíme druhou část toho tématu do pouště. And we're going to start by reading in the Bible, so I invite, please open the Bible, Numbers chapter 13. Tak vás zvu, abyste si otevřeli své Bible v 4. Mojžíšově a tam 14. kapitole. From verse 17 to 21. A tam od verše 17. po verš 21. 4. Mojžíšova 14. 17 až 21. Nože, nech se prosím vyvýší tvá moc, panovníku, jak jsi prohlásil. Řekl jsi, Hospodin je schovývavý a nesmírně milosrdný. Odpouští vinu a přestoupení, ale viníka nenechá bez trestu. Vinu otců stíhá na synech do třetího i čtvrtého pokolení. Promiň prosím tomuto lidu vinu podle svého velkého milosrdenství, jako jsi mu odpouštěl od Egypta až sem. Hospodin odvětil, na tvou přímluvu promíjím. Avšak, jakože jsem živ, Hospodinova sláva naplní celou zemi. So, we see that we see that there are challenges in our life. Vidíme, že v našich životech přicházejí různé výzvy. And there are challenges also to these people. A tak stejně jako to měli Izraelci. They had a mission. Oni měli misi. They should go and spy and see if there is a good land, if there is a good opportunities, and they had this mission. Oni měli jít prozkoumat tu zemi, aby zjistili, jaké jsou tam příležitosti, měli toto poslání. This mission is short after they went out from Egypt. A tuto misi dostali celkem krátce po to, co už vyšli z Egypta. It seems like God wanted them to give them the land. Vypadalo to, že nic jim nebrání, že Bůh jim chce dát tu novou zemi. But let's see what happens. Let's read in the chapter from verse 25 to 33. Ale přečteme si, jak to bylo dál. Co se stalo od 25. verše? V dolině sídlí Amalekovci a Kanánci. Zítra se tedy obraťte a táhněte pouští cestou k Rákosovému moři. Hospodin promluvil k Mojžíšovi a Áronovi. Jak dlouho mám snášet tuto zlou pospolitost, která proti mě stále reptá? Slyšel jsem reptání Izraelců, jak proti mne reptají. Vyřitím, jakože jsem živ, je výrok Hospodinův. Naložím s vámi tak, jak jste si o to říkali. Na této poušti padnou vaše mrtvá těla. Vás však povolaných do služby, kolik je vás všech od 20 letých výše, kdo jste proti mně reptali?
věru, že nevejdete do země, kromě Káleba, syna Jefunova, a Jozua, syna Nunova, ačkoliv jsem pozvedl ruku k přísaze, že v ní budete přebývat. Ani vaše děti, o nich jste tvrdili, že se stanou kořistí, do ní neuvedete. Ale vaše děti, o nich jste tvrdili, že se stanou kořistí, do ní uvedu. Takže poznají zemi, kterou jste zavrhli. Avšak vy, vaše mrtvá těla, padnou na této poušti. A vaši synové budou pastevci na poušti po 40 let. Ponesou následky vašeho smilstva, dokud vaše mrtvá těla nebudou do jednoho ležet na poušti. So we see here that the people turn back. Tak vidíme určitý bod obratu, kde lidé se vrací zpátky. So there were 40 days in the land. Byli 40 dní v té zemi. And some of them, in fact most of them. A většina z nich. What kind of report they brought? Nepřinesla zrovna nejlepší zprávy, že, té zemi. First, yes, of course, it is a good land. Na začátku ano, to říkali, to je dobrá země. It flowed milk and honey. Je oplývá mlékem, oplývá medem. You know, but there is a problem. Ale je tam určitý problém. What is this problem? A jaký? So, when we think about faith. Když přemýšlíme nad vírou. What is faith? Co je to víra? Do you remember the way that God led them in the past? Vzpomenete si, jak zázračně Bůh vedl v minulosti? Do they remember the miracles that God did for them? Vzpomněli si na ty zázraky, které Bůh pro ně udělal? Do they remember how God brought them out with a fourth hand? Vzpomněli si, jak Bůh je vyvedl svou silnou staženou paží? How God divided the Red Sea? Jak pro ně rozdělil moře? How they miraculously were fed from manna that fell from heaven? Jak zázračně je sytil manou, kterou jim posílal přímo z neba? Do they remember this? Vzpomněli si na tak, že jejich Bůh je takto mocný? No, in front of us we have these blessings. My máme před sebou takováto požehnání. We have a land. My máme půdu. We have so much. Máme tak moc. That we can have through faith. A že můžeme to mít a můžeme to dosáhnout vírou. But instead of this, what do we do? Ale místo toho, co děláme? So I'm asking again, what is faith? A tak se znovu chci ptát, co je víra? It seems like miracles doesn't change the heart of a man. Zdá se, že ty zázraky nikoby neměnily to staré lidské srdce. You know, when people search God. Tak když lidé hledají Boha. They search for miracles. Oni jakoby se soustředili na nějaké zázraky. They search for information. Hledají poznatky. Oh God, if you will show me this, I will believe in you. Bože, když mě odpovíš na tohle a ukážeš mi tohle, tak já ti uvěřím. I want to know more about you. Chci vědět o tobě více. More informations. Více informací. And then, when I'm convinced, I will follow. A pak, až mě přesvědčíš, tak tě tedy budu následovat. You see, here, this is not the case. A tady to není ten případ. Why? Proč? Because it's about the heart. Protože to je o srdci. It's about the relationship. O vztahu. So, it's not just by having miracles and things and seeing and doctrines and beliefs. Protože to není jenom o tom vidět nějaké velké zázraky anebo mít ty informace určité doktríny. It's by knowing God. Je to v tom, když poznáš osobně svého Pána. Let's read John 17:3. A vy určitě všichni znáte verše Jana 17. kapitola, 3. verš, kde je napsáno, a život věčný je v tom, když poznají tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista.
So this is eternal life. V tom je věčný život. And God wants to speak with every one of us. A Bůh takto touží hovořit ke každému z nás. So, let's read in Hebrew chapter 4. Přečteme si nyní u Židům 4. kapitolu. And from there we're going to read from verse 6 to verse 12. A budeme číst od 6. do 12. verše. Trvá-li tedy možnost, aby někteří do odpočinutí vešli, a ti, kterým ta zvěst byla nejprve ohlášena, pro neposlušnost nevešli, určuje Bůh jiné dnes. V Davidových žalmech tedy po dlouhé době, jak už bylo pověděno, říká, jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce. Kdyby byl Jozue již uvedl lid do odpočinutí, nemluvil by Bůh o jiném pozdějším dnu. Tak má Boží lid pravý sobotní odpočinek teprve před sebou. Neboť kdo vejde do Božího odpočinutí, odpočine od svého díla, tak jako Bůh odpočinul od svého. A tak usilujeme, abychom vešli do tohoto odpočinutí a nikdo pro neposlušnost nepadl, jako ti na poušti. Slovo Boží je živé, mocné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. Proniká až na rozhraní duše a ducha, kostí a morku a rozsuzuje touhy a myšlenky srdce. So what beautiful verses. Jak nádherné verše. I like this verse, it says in the verse 7. Líbí se mi ten sedmý verš. Today, if you hear his voice, harden not your hearts. Tedy říká, jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce. God gives us every day an opportunity to be with him. Pán Bůh nám každý den dává příležitost být s ním. And to obey his voice. A naslouchat jeho hlasu. And to know him. A poznávat ho přitom. And Jesus said, I am the good shepherd. A Ježíš říká sám, já jsem tvým dobrým pastýřem. The good shepherd give his life for his sheep. Ten dobrý pastýř dává svůj život za své ovečky. So this is Jesus. A to je náš Bůh Ježíš. And he make an invitation. A on dává pozvání. Come to me, all that you are weary and heavy laden. Pojďte ke mně všichni, kteří se namáháte, jste obtížení. And you'll find rest. A u mě naleznete odpočinek. So it is by having a relationship with him. A tak tohoto odpočinutí naší duše dosáhneme, když budeme s ním mít živý vztah. So it says also, Jesus says that the sheep know his shepherd. Ježíš také říká, že jeho ovce znají svého pastýře. And they know their voice, his voice. A oni dokážou rozpoznat jeho hlas. How it is possible to recognize the voice of God? Jak si myslíte, že je možné poznat Boží hlas? In the middle of the trials, in the middle of everything. Ať jsme v jakékoliv zkoušce, v jakékoliv situaci, jak rozpoznat ten Boží hlas? It's by searching him. To je, když ho budeme hledat. By having a relationship with him. Když s ním budeme promlouvat. And how it says in the verse 12, for the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword. A jak je tady řečeno, slovo Boží je živé, je mocné, je ostřejší nad jakýkoliv dvojsečný meč a proniká na rozhraní duše a ducha, kostí a morku a rozsuzuje touhy a myšlenky našeho srdce. So it's interesting because when you read the Bible. A je to velice zajímavé, protože když si začneme číst Bibli, you discover yourself. Tak tam poznáváme sami sebe. And this word has the power to change you. A takto Boží slovo má moc nás proměnit. If through faith you let them work. Pokud ho skrze víru necháme pracovat, pokud mu to dovolíme, aby nás proměňoval. If through obedience you go step by step with him. Pokud poslušností jdeme krok za krokem s ním. Let's turn back in Numbers 13.
Podívejme se znovu zpátky do 4. Mojžíšovi, 13. kapitoly. So it is written in Numbers 13:13, so it says, Caleb steal the people before Moses. A tam čteme, že Caleb před Mojžíšem se snažil uklidňovat ten lid. Let us go up and once and possess it. Vejdeme vzhůru a tu zemi obsadíme. For we are well able to overcome it. Protože my máme schopnost ji dobít. So we see there are still people who believe that it is possible to conquer the land. Takže vidíte, stále tam byli věrní boží mužové, kteří věřili božímu zaslíbení, že je možné tu zemi dobít. So Caleb says, we are able to do it. A Caleb říká, s naším Bohem jsme schopni to dobít. And through faith they accepted that they can. A tak oni vírou přijali to, že mohou tu zemi vzít do vlastnictví. But let's read Numbers 32 with 13. Okay. A pojďme si teď přečíst 4. Mojžíšovu, 32. kapitolu, a tam verš 13. Mm-hmm. Tehdy splanul Hospodin proti Izraeli hněvem a 40 let jim dal bloudit po poušti, dokud nezaniklo celé to pokolení, které se dopouštilo toho, co je zlé v Hospodinových očích. So we see the people wandered 40 years in the wilderness. A tak vidíme, že ti lidé 40 let museli pro svou neposlušnost bloudit na poušti. The question is, it was the will of God that the people died in the wilderness. Je tady taková otázka, myslíte si, že to byla Boží vůle, aby ti lidé bloudili a zemřeli potom na té poušti? Why God didn't give them just simply the land? Proč jim Bůh jednoduše jenom nedal tu zemi bez nějakého, že by to museli dobývat? Why just because they were not ready? Protože oni nebyli připraveni. So you see, receiving something, you need to be ready. A tak vidíte, že dříve než něco přijmeme, tak potřebujeme proto být připraveni. You know, there is a preparation in this earth for heaven. I tady na zemi se musíme nejprve připravit, abychom tu kulturu nebes měli v sobě. The same as was for the people of Israel before entering in the land. A tak stejně Bůh musel připravit i srdce Izraelců, než vešli do zaslíbené země. How will you able to love the heaven if you don't have a changed heart? Jak budeme moci vůbec vážit si toho, že jsme v nebi a prožívat tam tu svatou atmosféru, když tady na zemi nechceme, aby Bůh nám proměnil naše srdce? Maybe some people says that was a punishment. God punished them, and that's the reason why they didn't enter in the land. Možná někteří řeknou, no to bylo prostě boží, to byl boží trest, a proto nesměli vejít do zaslíbené země. But this was just a consequence of their unbelief. Ale to byl pouze důsledek jejich nedůvěry. So when God give us a light. A tak když Bůh nám dává světlo. He wants us to walk in this light. On si přeje, abychom v tom světle také chodili. Do you remember what we read yesterday? Vzpomínáte si, co jsme včera četli? About his law. O jeho zákonu. About obedience. O poslušnosti. About walking in the light that he gave us. O tom, že máme chodit v tom světle, které on nám dal. As long time as we do, we advance. A tak dlouho, dokud to budeme dělat, tak budeme růst. And with God, there is no straight line. Víte, o Pána Boha to není vždycky jenom taková jednoduchá přímá cesta. God calls us to go up and up and up. Pán Bůh nás zvolá, abychom vystoupili vždycky o něco výše. God says, I gave
my law to you. Pan Bůh říká, já vám dávám své zákony. And he says, keep the Sabbath, one of the commandments, for example. A jedno z těch přikázání říká, nezapomeň světit sobotní den. Do this for me. Udělej to pro mě. That you will be great blessed. A budeš pak velmi požehnaný. God says, love your neighbor as yourself. Bůh říká, miluj svého bližního tak stejně jako sám sebe. Says, take care of the widow. Bůh říká, starej se o vdovy. See wherever it is needed. Dívej se, kde je to třeba. God says, eat healthy. Bůh nám radí, jíst. Tohle to je zdravé. Eat this food, it is better. Tohle zdravé jídlo ti více prospěje. Why? Proč? Because God knows. Protože Bůh ví. So God knows why His love is the best for us. A proto jedině náš stvořitel může vědět, proč jeho zákon je pro nás tím nejlepším. And sometimes it's hard. A někdy je to obtížné. So let's read in Numbers 33. A tak Numbers 1-3. Můžeme číst v knize 4. Mojžíšova 33. A tam verš 1. až 3. Toto byla stanoviště Izraelců, když vytáhli z egyptské země po oddílech pod vedením Mojžíše a Árona. Na Hospodinův rozkaz seslal Mojžíš místa, odkud vycházeli, sepsal Mojžíš místa, odkud vycházeli, podle jejich stanovišť. Toto byla tedy jejich stanoviště podle výchozích bodů. V prvním měsíci, 15. dne, 1. měsíce, vytáhli z Ramesesu, 2. dne po hodu beránka vyšli Izraelci navzdory všemu před očima celého Egypta. So Moses wrote their journeys, their goings. A tak Mojžíš popisuje celou tu cestu, kudy je Hospodin vedl. So step by step. Krok za krokem. Let's read from verse 51 to 56. Budeme číst od 51. až po 56. verš. Mluv k Izraelcům a řekni jim, až přejdete Jordán do kenánské země, vyženete před sebou obyvatele té země a zničíte všechny jejich modlářské výtvory. Zničíte všechny jejich lité modly a poplemíte všechna jejich posvátná návrší. Podrobíte si tu zemi a usadíte se v ní. Tu zemi jsem dal vám, abyste ji obsadili. Rozdělíte si zemi losem jako dědictví mezi své čeledi. Větší dáte větší dědictví, menší dáte menší dědictví. Kam komu padne los, to bude jeho. Rozdělíte je v dědictví svým otcovským pokolením. Nevyženete-li však obyvatele té země před sebou, tedy ti, které z nich zanecháte, budou vám trnem v očích a bodcem v boku. Budou vás sužovat v té zemi, ve které se usadíte. A tak jsem zamýšlel učinit jim, a jak jsem zamýšlel učinit jim, učiním vám. So, it seems like here God gave them a commandment. A tady jim Bůh dává přikázání. And we read in the verse 54 and 55 we read this that they had to do something. A my tam čteme v tom 54. a 53. verši, že měli si tu zemi rozdělit. And the commandment is clear, isn't it? To přikázání bylo jasné. So every says here, you shall drive out all the inhabitants of the land from before you and destroy all their pictures. A bylo tam také řečeno, musíte vyhnat všechny ty obyvatele těch pohanských zemí nebo té pohanské země a musíte zničit všechny jejich ohavné modly. So the commandment is clear. Takže přikázání bylo jasné. Sometimes it's the same in our life. A někdy je to taky tak i v našich životech. God says out. Bůh nám řekne, toto tam nepatří. Zbav se toho. You know, there are things that we can do.
Jsou určité věci, které nemůže Bůh udělat za nás, ale musíme je udělat my sami. And there are things which we cannot do. A jsou věci, které my opět zase sami udělat nemůžeme. But when God says something to us. Ale když nám Bůh něco říká, he knows that we can do it. Tak je to, protože ví, že to je v našich silách, že můžeme to s jeho pomocí dosáhnout. No, through our own power. Ne, že bychom museli vynaložit takovou dřinu. But through him who overcome already. Ale můžeme přijmout to jeho vítězství. Okay, so let's go further. We are going to read from Deuteronomy chapter 28. A tak když budeme číst 5. Mojžíšově 28. kapitolu. From the verse 8-13. Od verše 8. čteme tam. Hospodin přikáže, aby s tebou bylo požehnání ve tvých sýpkách a na všem, k čemu přiložíš ruku. Hospodin tvůj Bůh ti bude žehnat v zemi, kterou ti dává. Hospodin si tě ustanoví za svatý lid, jak ti přísahal, když budeš na příkazy Hospodina svého Boha dbát a chodit po jeho cestách. Všechny národy země budou vidět, že se nazýváš Hospodinovým jménem a budou se tě bát. Hospodin ti dá nadbytek dobrého plodu tvého života i tvého dobytka, plodinné role, a o které přísahal Hospodin tvým otcům, že ti ji dá. So we see, God says, again, if you follow my commandments. A opět tady Pán Bůh říká, když budeš následovat má přikázání. You will have all the blessings that you need. Já na tebe vyliju všechna požehnání, která si jen dovedeš představit. And it says in the verse 9 says, the Lord shall establish thee a holy people unto himself. A jak je v tom 9. verši řečeno, budeš Bohu svatým lidem. If thou shalt keep the commandments of the Lord thy God. Pokud budeš zachovávat příkazy Hospodina svého Boha. And walk in his ways. Pokud budeš chodit po jeho cestách. So, first God commandments. Tak na prvním místě vždycky je třeba mít Boží příkazy. And second his ways. A na druhém místě jeho cesty. You know, David talks a lot about God's law. Víte, David hodně hovoří o Božím zákonu. He says that he meditate upon day and night. A on říká, já o něm přemýšlím dne i noci. To study and to see what's God's law and what is his will and purpose. Abych ho studoval, abych porozuměl Boží vůli, Božím záměru. So God desires from us is to search more. A tak to, co Pán Bůh si pro nás přeje, je, abychom ho více hledali. To study more. Abychom více porozuměli jeho plánu. And if we surrender. A když se mu potom odevzdáme. God will lead us step by step. Bůh nás povede krok za krokem. Every single power that God gave us. Každá schopnost, kterou nám Bůh dává, will be cultivated in the best way possible. Bude spolu s ním ještě více vypěstována k daleko lepším výkonům. As we read, God wants us to be healthy. Jak jsme četli, Bůh si přeje, abychom byli zdraví. To have a healthy mind, healthy thought and healthy spirit. Abychom měli zdravou mysl, zdravého ducha, zdravé tělo. And this is his purpose. A to je jeho záměr. Why? Proč? Because he want to have with us the best relationship ever. Protože on touží mít s námi ten nejkrásnější vztah, jaký si jenom dovedem představit. It is his will. Je to jeho vůle. That we may understand this. Abychom tomuto porozuměli. So can you imagine having such a God? Dovedete si představit, jak úžasného Boha máme? He wants the best for you. On pro vás chce to nejlepší. And for me it's the same. A pro mě také. Let's read in the same chapter verse 15 to 17. Budeme číst v 5. Mojžíšově 28 od verše 15. do 17.
Jestliže však nebudeš Hospodina svého Boha poslouchat a nebudeš bedlivě dodržovat všechny jeho příkazy a nařízení, která ti dnes udílím, dopadnou na tebe všechna tato zlořečení. Prokletý budeš ve městě, prokletý budeš na poli. Prokletý bude tvůj koš i tvá díže. So we see here that if the disobedience, tak vidíme tady, že ta neposlušnost bring consequences, přináší také následky. So when we see here in the Bible is this word cursed. A tak když tady čteme v Bibli, tak je to řečeno, ty budeš prokletý. But do you think that God cursed them? Ale myslíte si, že Bůh je nějak proklínal? Most of the time, většinou, God doesn't punish. Pán Bůh nás netrestá. It's not his will. To není jeho radost. Most of the problems comes because our own disobedience. Většina těch problémů prostě přichází přirozeně, jako následek naší neposlušnosti Božích zákonů. And we will see as we read in the next days the consequences of the disobedience. A my jak budeme číst těch následných dnech, tak budeme vidět, jaké jsou ty následky neposlušnosti. But God still loves us. Ale Bůh nás stále miluje. And he has a plan with us. A on s námi má nádherný plán. That's why he wants us to follow him. A proto tak touží, abychom ho následovali. Let's read Deuteronom 29 from 1 to 5. Budeme číst teď v 5. Mojžíšově 29, 1 až 5. Mojžíš svolal celý Izrael a řekl jim: na vlastní oči jste viděli, co učinil Hospodin v egyptské zemi faraonovi a všem jeho služebníkům i celé jeho zemi. Na vlastní oči jsi viděl velké zkoušky, znamení a ony velké zázraky. Ale Hospodin vám nedal srdce, aby chápali, ani oči, aby viděli, ani uši, aby slyšeli. Až do tohoto dne, když jsem vás vodil 40 let po poušti, pláště vám nezvetřeli a opánky ti na noze nespuchřeli. Nejedli si chléb a nepil si víno ani opojný nápoj, abyste poznali, že já jsem Hospodin váš Bůh. So you see here God talks about the journey. A tak Bůh tady opět připomíná jejich cestu. And you will see that as again reading the Bible and going further. A opět vidíme, že jak čteme ten celý příběh Bible, jdeme dál. It is good always to remember. Je pro nás vždycky velmi dobré, když si připomeneme, čím nás Bůh provedl. And says the great temptations, the signs and those great miracles. A říká všechna ta velká pokušení, všechna ta velká znamení a zázraky. And I have led you 40 years in the wilderness. A já jsem tě tím provedl vítězně 40 let po poušti. Your clothes were not waxen. Váš oděv nezvetřel na vás. And your shoe again. A ani vaše boty se nerozpadly. So you see, God take care. A jak vidíte, Bůh o nás pečuje na každém kroku naší cesty. I am the Lord thy God. Já jsem Bůh. Who does great miracles among you. Tvůj Pán, který mezi tebou dělá velké zázraky. I am the one who give you the victory. Já jsem ten jediný, kdo ti dává vítězství. Let's read in Deuteronomy 13. Budeme číst 5. Mojžíšovu a tam 13. kapitolu. From 1 to 3. Od 1. do 3. verše. Všechno, co vám přikazují, budete bedlivě dodržovat. Nic k tomu nepřidáš a nic z toho neubereš. Kdyby povstal ve tvém středu prorok nebo někdo, kdo hádá ze snu a nabídl ti znamení nebo zázrak, i kdyby se dostavilo to znamení nebo zázrak, o němž ti mluvil, když říkali, pojďme za jinými bohy, které jsi neznal a služme jim, neuposlechneš slov takového proroka nebo toho, kdo hádá ze snu. Protože to vás zkouší Hospodin, aby poznal, zda milujete Boha a celým srdcem a celou svou duší. Yes, so we see. God talks here about the blessing and the curse.
A Bůh tedy znovu připomíná svá požehnání a také následky neposlušnosti jako určité prokletí. So there is always a choice. A vždycky máme volbu. So let's read from 15, the same chapter from 15 to 19. Deuteronomy 13. Yeah, 30. Okay, so I read the wrong verse. Okay, so 30. Takže omlouvám se, předtím jsem měla špatný verš. Takže to byla 5. Mojžíšova a tam 30. kapitola 1 až 5. 1 to 5, it was before, yeah? Yeah. Když na tebe toto všechno přijde, požehnání i zlořečení, již jsem ti předložil, a ty si to vezmeš k srdci, kdekoliv budeš ve všech pronárodech, do kterých tě zapudí Hospodin tvůj Bůh, a navrátíš se k Hospodinu svému Bohu a budeš ho poslouchat, ty i tvoji synové, celým svým srdcem a celou svou duší, podle všeho, co ti dnes přikazují, změní Hospodin Bůh tvůj úděl, slituje se nad tebou a znovu tě shromáždí ze všech národů, kam tě Hospodin tvůj Bůh rozptýlil. Kdybys byl zapuzen až na kraj světa, Hospodin tvůj Bůh tě odtud shromáždí a vezne tě odtamtud. Hospodin tvůj Bůh tě uvede do země, kterou obsadili tví otcové, a ty je znovu obsadíš a on ti bude prokazovat dobrodění a rozmnoží tě víc než tvé otce. So we see God's grace is huge. A tak vidíme, že Boží milost je úžasná. God knows the future. Je ohromná. Bůh zná naši budoucnost. God knows what will happen with the people of Israel. Bůh ví, co se stane s izraelským lidem. But there is always a way. A vždycky má připravenou cestu, když se k němu navrátí. And God says, if you will turn to me. A on říká, když se jenom ke mně znovu obrátíš. I will be always here for you. Já tady vždycky budu pro tebe. If you obey the commands, if you turn from all your heart. Když budeš naslouchat všem mým přikázáním, když se ke mně obrátíš celým svým srdcem. But as I said, there is always a choice. Ale jak říkám, vždycky je to naše svobodná volba. Let's read in the same chapter from the verse 15 to 19. Budeme číst ve stejné kapitole od verše 15. po 19. Hleď, předložil jsem ti dnes život a dobro, smrt a zlo. Když ti dnes přikazuji, abys miloval Hospodina svého Boha, chodil po jeho cestách, dbal na jeho přikázání, nařízení, právní ustanovení, tak budeš žít a rozmnožíš se. Hospodin tvůj Bůh ti bude žehnat v zemi, kterou přicházíš obsadit. Okay. So we see there is always a choice. A tak jak vidíte, Bůh nám vždycky dává volbu. I put before you the life and the death. Já jsem před tebe předložil život a požehnání a smrt a zlořečení. There are just two ways. Jsou vždycky jenom dvě cesty. No three, four, no just two. Neexistuje žádná neutrální cesta nebo i nějaké další cestičky. So when we choose to go with him. Buď si zvolíme jít s ním. There is eternal life in our A máme potom věčný život. Because God has promised. Protože Bůh nám ho zaslíbil. May God help us to love his word. A nebo ztratíme život. A proto kéž nám Bůh pomáhá, abychom milovali tu jeho cestu, tu jeho slovo. To search him with all our heart. Abychom po něm toužili, abychom ho hledali celým svým srdcem. Why to be lost? Proč být ztracený? Why to be destroyed? Proč se nechat zničit? When is so much grace for you. Když je pro nás připraveno tolik milosti. When is so much that God wants to give you. Je tolik, co ti Bůh chce dát. You know, you were created for a relationship with the eternal Savior. Ty jsi byl stvořen pro vztah s věčným Bohem. That was the thought of God when he created you. To měl Bůh na mysli, když tě stvořil. He doesn't want you to perish. On si nepřeje, abys zahynul. He wants you to have eternal life. On touží, aby si přijmul jeho dar věčného života. Amen. Amen. Let's have a word of prayer. Zakončíme modlitbu. Heavenly Father. Drahý nebeský Otče. We thank you for these lessons from the Bible.
Tolik ti děkujeme za tvé lekce z Bible. We thank you because you want to talk with us. Děkujeme ti, že tak toužíš s námi hovořit. We thank you that because you put in front of us two ways. Děkujeme ti, že jsi nám předložil dvě cesty. We thank you because you have already saved us. Děkujeme ti, protože ty už jsi nás zachránil. Lord, help us to accept this. Pane, pomoz nám přijmout tento tvůj nádherný dar. Help us to search you with all our heart. Pomoz nám, Pane, hledat tě celým svým srdcem. Lord, I pray that you will give us love for you and for your commandments. Pane, já tě prosím, aby si do našich srdcí vložil lásku k tobě, lásku ke tvým přikázáním. Lord, help us to talk about your word. Pane, pomoz nám více přemýšlet o tvém slově. And to be a blessing in this life. A být požehnáním v tomto životě. In the name of Jesus we pray. Ve jménu Ježíše Krista jsme se modlili. Amen. Amen.